Okay. Well, can I take mango? Thank you. Small. Have a nice day. Ty vole, tomatky společně toto. Tohle je to sladké jako prase, jo? Cheers. Ahoj, ahoj. Tady je Cyril a jsem zase na cestě. Hej, teď kde jsem, ten, kdo to pozná, vyhrává zlatýho bludišťáka. Točím to na telefon, ne na DJI, protože prší a nechci si dojebat ten gimbal tam. Takže to bude taková trochu horší kvalita, ale až přestane pršet, tak to bude lepší. Ale co jsem chtěl říct, máme tak 6 hodin v Singapuru. Tento typ až Singapur, máš zlatýho bludišťáka, kámo. Jsem v Singapuru, zrovna jsem tady u Marion sochy, hned vám ji ukážu. Takže já se tady vyčiluju chvilku. Koupil jsem si tady slanou bramboru, sladkou. Že teplou bramboru tam borec měl a byl jsem takový, že hej, vezmu si ju. Stála nějakých 5,50 singapurských dolarů, což je podle mě ranec. Za nějakou bramboru teda jako. A vodu. Za 2,7 singapurských dolarů. Tady je ta voda, vypadá fancy. Ta brambora, tak je to prostě hele, normální batát, jako jo. Takže já se posunu dál. Já jsem v životě nebyl v pořádném městě, jo. Nebo v pořádném, byl jsem prostě jako v Londýně, ale tohle je úplně něco jiného. Tohle je jako, tady je ten hotel a tady jsou ty šílený. Tak jsem v buse a jdu opatruji bus. V životě jsem opatrujem busem. Takže hustý. Momentálně jedem k těm obrovským deštníkům. Nevím, jestli to o co jde, ale uvidíte. A jedu v autobuse úplně sám. Autobus je úplně prázdnej. Tady je moje počítačka, tohle zelený, tak počítá, kolik jde nahoře místa. Hustý. Ale teda prší, což mě trošku sere, ale nevadí. Ale a místní doprava taky úplně zlatoučka, jako. Už jsem vystoupil a už svítí slunko, nebo svítí světlo. Tady je ten obrovský hotel. Jsem přímo pod ním, přímo kousíček od něj. Pomalu se blížíme k mému dalšímu cílu. Tam jde vidět trošku. Je hrozná píčovina. No, musím se podívat, kudy tam jde. Nechci se moc dívat na Google mapy, protože mám málo baterky a mám jenom 1 GB dat, takže tohle chci vidět. Super Tree Groove a OCBC Skyway. Je tady extrémně čisto, jako v životě jsem neviděl tak čistý město, jak je Singapur. A mají tady hromadu zákazů. Každá věc má na sobě zákaz. Takže se tady moc srandy asi člověk neužije. Tak sedl jsem na tou mokrou lavičku, protože to seru prostě uschnu. A olupal jsem si to bramborou, týpek mi řekl, že to má míst tak banán. Takže cheers. Prostě batát. A prej byl Japanese quality. Imported. Takhle je dobrý, jo. Tak možná, že ho neposedu teda. Uvidíme. Ale už jsem si řekl na to dusno, už není tak hrozně, takže víme, co stihneme. Je 7:14, takže dalších 5 hodin. Cool, chcelo, zmukl jsem extrémně, ale mají otevřený záchody, i když nemají otevřený ten samotný park, takže to fakt cením. To se mi velmi líbí, aby to bylo i v Česku.
to takhle tady vypadá, jo. Prostě mrtvo. Absolutní mrtvo. Jenom je škoda, že tady je všechno zavřený, no, že jsem přijel tak brzo. Že tady to je fakt jako nádherný, to tady je. Nádherný. A jak nevím, kolik sem dostanu. Tím super trees. Co tudy? Epické. Ale podle mě v noci to vypadá mnohem líp, ale je to hustý. Jako moc se mi to líbí. Taká škoda, že to je zavřeno. Že by se chtěl projít nahoře po těch stezkách. Tam se tam mega hotel. Ale jako možná to může zdát, že se to může zdát, že to je trochu antiklimatický, ale je to hustý jako. A tam nahoře, v tom prostředním, tady v tomhle, tak tam je nějaká observatoř. Fascinuje mě ten kontrast, že jako vlastně jsem úplně v centru a zároveň tady je prostě takovýhle park. Koupila džungle tady je, že jo, a jako džungla taková hezky uspořádaná. Tady prostě je kohout. A vedle nich nějaký hrdličky nebo něco. Zdár. Ty vole. A samozřejmě jsem se pojebal a šel jsem na špatný. Až to tak vypadá. Takže teďka musím po schodech jak ocas do dalšího patra. Nevím, máme se do Little India, tam se možná taky podívám, pokud to budu stíhat. Tak jsme v čínském městě, momentálně v čínské čtvrti. Tam ta duhová budova před náma. Tam se prosím pěkně půjdu najíst asi. Vypadá to, že tam jako je hodně věcí na výběr, tak třeba se něco vyberu. Musím říct, že to má úplně jiný vibe než před pár minutama, kde jsme byli. Tady je bacha ulica, nic se nepřejede. Tak mám tady chálečku, mám tady nějaký michelinský spring rolls. Stály 1,80 singapurský dolarů. Teď mám ledový čaj, který jsem skoro vypil, ale je to citronový ledový čaj. Stálo to $2. Pak tady mám zlé, taký fried ne, no, nevím. Teď jsem to spicy, white boy spicy. Taky mám nějaký langoše jakýsi, vypadá to jako langoš. Tady pečítko podle revize, kamu. Pečívko s červenou jakou sazovou a pak nějaký jejich langoš tady. Mně se tady spring roll. Co tam dosi nudle. No. Ty piči jsou fakt dobrý. Já si musím přijednout nějak. Je to hezky smažený, ale není to suchý, to je takový to hezký mastný, takže musíte vidět. To nudličky. Tohle je pecka. Nic pokračujeme krasový jízdněme. A tohle je to sladký jako prase, jo. A citronový zároveň čaj. Oni to naplní na celý ledem. Jsou to $2, takže to je 4 korun. To je mega dobrý. Co jich místní langoš. Prostě byli si dají topinku. A ty hrdličky někde stály $1. To je 17 korun. Musím nebyt zvuková ruce, kurva. Musím neposil, jedou se nějaký malý děcka.
To je tam Spartakiáda. Vidět to, tam nemali děcka, jestli to bude vidět. Zkusím to z oblečky a fotí je tam. Je to prostě vevnitř taková pastička. No, ty vole. To je v podstatě učky. Když je to na running sushi a má tam takový ty koule sezamový, je to potom hodně podobně. Super. Velmi nice. A tahle věc, to je bomba. Ale to jsou real, jsou z žabin, znají pagodu, pokud to úplně stejně jak v pagodě. Rozpětl jsem se, nemohl to jak v pagodě, ale tam něco jinak. Ty vole, to má takový spojistý jako to. Oh. Ty vole. Tohle je život, takzvaně. Začíná pršet, to jsem si. Viděl jsem vodu, jak kape. Pomalu se nějak zbalím a půjdeme dál. Tady je prostě na Chinatown. Tady jsou nějaký houbičky, to jsou nudle. Nudle s mňamky. Já jdu nahoru a jdu do toho Chinatownu se pořádně podívat. Co nás tam ještě čeká. A snad stihneme i tu Little Indiu. Tak, tady je ulice. Moc krásný, tady pán vloguje. A tady je starý chrám. Ale nevím, jestli je starý nebo starý nějaká replika jenom. Ale ty komplexy jsou wild. To není jak Lesná. To není jak Lesná. A ten chrám je velký. Ale dovnitř asi nepůjdu. Nechci jim nějak ručit karmu nebo tak. Wow. Ale bych se mi, že jak už začíná být kolem 10, tak už se všichni turisti probrali. A chodí ty hodně turistů. Ale my, ranní ptáčata, co si přivstali, ty vole. To je masakr. To je hustý. Ranní ptáčata, co jsme si přivstali, tak jsme už ready. Ty jo. Ale začíná foukat vítr a je to jako příjemný počasí. Tady přikrytý takhle. Zajímavý. Jdeme přes přechod, jdeme se zmáčknout tady. A jdem. Už vidím ten chrám tam. Dále. A ty paneláky tady ty jsou teda brutální. Ty jsou brutální. Wow. Až jsou ty žebříky, ne? Do oken. Hustý. Je taky brakladra u nás. Co taky fakt rostomilý malý uličky. Ty vole, ale jako tady bych asi třeba nechtěl dělat, vypadá to pěkně na hovno teda. Tady můžeme vidět, jak je vlastně Singapur čtyřjazyčnej. Je tam je angličtina, čínština, tamilština a malajština. Protože tady prostě žijou 3 etnika největší. Číňani, tamilští Indové
A ty vole, je krása. Viděl se tam nahoře, nějaká kytička. Tamilští Indové a Malajci. Jsou taky 3 největší skupiny tady. A oficiální jazyk tady je angličtina, což pro mě jako pro trotla, co ty vole, tahle ulice se jmenuje Mohammed Ali Lane. Víš, ty vole, já tam musím sundat boty. Jo, půjdu dovnitř. Sundej boty, chceš zažít Ameriku. Já to asi nebudu, jako chci to přeběhnout, protože nechci čekat na tom semaforu, jo, ale je to tady dosti takový na prd. Tak jsem uvnitř toho chrámu, nechci mluvit moc nahlas, ale všeho tady hezky voní, nějakýma vonnýma tyčinkama. Tohle tady vypadá. Já teda dál nemůžu dát za tuhle značku. Tam k tomu nevím, co tam vzadu je. Nechci být nekulturní, ale je to tady moc pěkný. Je to hrozně hezky voní. Budu hrozně nekulturní, protože nevím, co z toho znamená, ale tohle tady vypadá. Címový zážitek, snad nikdo neukradl boty. Sundej boty, chceš jít Ameriku? Smrdečku. Mám tady boty. Takže sanitka. Už jsem tady dojel metrem do Little Indie. Uvidíme, co bude venku. Jsem mega zvědavý. Půjdeme na Bukit Timah Road, asi to vypadá, to je celkem safe option. Já vůbec jsem se nedíval na mapy. No a ta Little Indie vypadá, že je fakt little. Co stojí na špatné straně. Že je fakt little, takže si myslím, že to bude v pohodě. Tady si zase odpípnu si výstup a nástup. A vidíme se venku teda. No, tak jsem v Little Indii. Tak jsem teda tady v nějaké místní tržnici. Tady by mělo být jídlo a tady mají krabíky modrý. Musím projít. A tady bude cooking sekce za chvilku. Měla být, protože to mlátí. To ví, co dělá. Nevím, jste za součásti můžete, podle mě musím tudy. Třeba tam dojdu. A teda jako musím lidi tady extrémně, ty vole, jakože je mi trošku nablití. Ale tady na těch uliček tady je mnohem víc než ta jedna, stejně jak tam té čínské čtvrti. Ale hele, nevím, jakože já mám z toho trošku respekt, protože se úplně chci postavit. Chci si objednat nějakou egg onion praku 2,20, tak jsem zvědavý. A jdeme i to možná trcenej, co jim třtíme, a třeba to bude. Je u toho obchodu, tak si zvědavý, jaký to bude. Tak měl oko jedno, tak doufám, že to bude vidět. To je dobrý. Takže to už je kálec. Až to namočil ty sračky, to měl takovou sračku, kterou míchal a moc jsem z toho neměl jako... Mně se to moc chutnalo. Vidím. Vidíte, co to je? Jaký to bude? Co to bude svět? Ale to je mega hezké. Rukuč. Má to prostě jak palačinka. Palačkem. Asi budu. Tady. To nejde.
does non spicy, jo. Tady z toho pálí držka. Že white boy spice tady se můžou. Hi. Can you please get one strawberry latte to go? Yeah. Availability. Take away. Take away. How much? $3. Free? $3. Jsou 4 lidi, 4 stáků. What do you want? Is the avocado shake with milk? Yeah. Is the milk included? Milk. Okay. Oh, then I take mango Thank you. lassi, Have a nice day. small, Bye. And Tak, mám tady mangolasy. To nebo chutnat. Má to takovou dost wild barvu, teda musím říct. Ale tak. Uvidíme. Co se jako seru. Ty pičovina. Wow. Tak to je banger, ty vole. Tak se z toho poseru, jo. Ale, je to barvě pak hodně wild. A ten syrup, co tam mrdl, ten tomu dal úplný bombě. Tak. Vylezu ven a budu dobrý. Jaj. Vole. To bylo náročný teda. Já tady už s vozíkem. Nevadí. Ale když jste to viděli, jak všechno budou do stejné ruky, prostě prachy, jídlo, brčko. Když se to prostě vůbec nehraje. To je nějaký nápis. A tohle vypadá. Podle mě bude pršet, protože začne být extrémně dusno. Bude si kopřil málem. Jaj. Uvidíme, co tady najdeme. Já si jdu vychnout své vynikající mango lásy. Mango, strawberry. Hned bomby. Domů tam Tank Niaha, což byl nějaký bohatý čínský obchodník, který žil v tom baráku a je to vlastně jeden z posledních takhle dochovalých baráků, co tady je v té indické čtvrti, z těch čínských vil, co tady byly. Takže asi cool. Má tady ještě jeden buddhistický chrám. Už jsem tady vevnitř. Budu moc mluvit, jen vám to ukážu. Všichni jsou tady bosí, já samozřejmě taky. Ten chrám je dost velký, jo. Nevím, jestli se obejdeme celý. Myslím, úplně chodit v ponožkách tady, ale co jiného mám dělat? Jak to funguje. Pokud asi vidím, že jsem bez věrec, tak mi to nedává čelo.
takhle hodí, oni se namazují na čelo. Nevím, co to znamená. Vypadaly úplně ukecaně, takže jsem se radši nechtěl vstat, aby zbytečně nevysíral. Čiže tak, já se jdu oblíct a jdu na letiště. Tak poslední památkou, na kterou se podíváme, tak je Chimes, což je bývalá katolická škola pro dívky, jak by říkali borci v bachelorovi v 19. století. A teda jako škola neslouží, je to prostě památka na to a vevnitř tady jsou jako nějaký restaurace a takové věci. A mělo by to být vevnitř moc pěkný, co jsem se díval. Pošlou do prdele. Vypadá tady hezky. Ty kytičky. Pěkný. No takhle, pro mě to byla taková zastávka, protože vím, že my kousek odsud jde metro na letiště, takže já budu cestovat na letiště odsud. Teď jsou dole nějaký restaurace a to nějaký megabytovky hned vedle toho. Je to hustý, tady ty kontrasty, ty paní se fotí u orla. Bedínka. No nic. Já vám na letiště. A zůstávám ještě asi na letišti. Tady z naší 5-6 hodinové adventury. Jo, bylo celkem hezky za mnou. Z naší 5-6 hodinové adventury v Singapuru. Tak místo letiště se vám ozývám z Vietnamu. Protože jsem jaksi už neměl sílu na letiště natáčet, takže tohle bylo moje 5hodinové cestování po Singapuru. Takže se vám to video líbilo, dejte mi palec hore, jestli se vám nelíbilo, tak mi napište dolů do komentářů, proč se vám nelíbilo. A já se to rád přečtu. Kdybyste chtěli vidět víc takových videí, víc videí, jak se ztrácím, víc videí, jak jím náhodné věci, víc videí, kde jsem trotl, co nerozumím místní kultuře, tak dejte určitě odběr. Vidíme se u dalšího videa. Peace out.